Dobré dopoledne, dámy a pánové, vítejte na tiskové konferenci Ministerstva zdravotnictví k aktuální situaci v nemocnicích. Dovolte mi zde přivítat všechny řečníky, kteří postupně tady budou hovořit. Prvním Vladimír Černý, náměstek ministra zdravotnictví, dále Tomáš Vymazal, krajský koordinátor intenzivní péče pro Prahu, Petr Kolouch, zástupce Národního dispečinku lůžkové péče, Richard Smejkal, vedoucí ústředního krizového týmu Českého červeného kříže, a Pavel Dostál, krajský koordinátor intenzivní péče pro Královéhradecký kraj. Předávám slovo panu náměstkovi. Děkuji. Dámy a pánové, hezké dopoledne. Cílem dnešní tiskové konference je vás seznámit s aktuálním stavem v situaci v nemocnicích, seznámit vás s dalším postupem v situaci nárůstu pacientů COVID-19 a pochopitelně mít dostatek času na vaše otázky a dotazy. Účastníci dnešní tiskové konference už vám byli představeni, takže já půjdu hnedka na obsah dnešní tiskové konference a tady vidíte témata, jaká bychom my dneska chtěli během těch následujících zhruba 15 minut komentovat jednotlivými účastníky tiskové konference. Stav v nemocnicích lze charakterizovat velmi jednoduše. Narůstá neustále počet pacientů, zejména pacientů vyžadujících intenzivní péči, tak jak vidíte zde na těchto číslech. V tuto chvíli je na jednotkách intenzivní péče více než 1300 pacientů, 660 pacientů vyžaduje umělou plicní ventilaci a je vyšší počet pacientů na takzvaném ECMU. Otázka, zda bude, nebo zdali můžeme čekat další nárůst pacientů, není, zdali můžeme nebo nemůžeme, ale spíše v jaké kvantitě tento počet pacientů v nejbližších týdnech může celý systém čekat. A když se podíváte na popis České republiky z hlediska vyčerpání kapacity lůžek intenzivní péče, a my definujeme něco kolem 5% té kapacity, tak vidíte, že ta červená barva při čísle R1,2 postupuje tímto způsobem. Když by to R-ko stouplo na 1,4, tak vidíte, že velká část naší republiky se dostane během nejbližších dvou týdnů fakticky k vyčerpání existující kapacity lůžek intenzivní péče. Je zcela nutné, aby zde zaznělo opakovaně, že Česká republika v této situaci ještě nikdy nebyla. Je také nutné komentovat to, že současná situace není nikoho vina, ani opozice, ani koalice, ani lékařů, ani pana ministra. A je nutné tuto situaci vnímat jako jakoukoliv jinou katastrofu nebo pandemii, která v minulosti lidstvo postihovala nebo postihla. Když bych měl velmi stručně shrnout aktuální situaci, tak je nutné otevřeně říci, že kapacita lůžek intenzivní péče v Česku se blíží svému absolutnímu vyčerpání. Je to dáno mimo jiné nedostatkem kvalifikovaného personálu v nemocnicích. V žádném případě již, a to už říkáme delší dobu, nelze udržet stávající standardy léčebné a jiné péče a nepochybně dochází k útlumu a k oddalování takzvané necovidové péče. Čili ten systém jako celek se blíží svým limitům. Jaké máme další možnosti a na jakých jaksi možnostech my pracujeme tak, abychom dosáhli ještě navýšení kapacity, zejména systému lůžek intenzivní péče. Je to jednak mírné navyšování lůžek intenzivní péče a bude o tom mluvit kolega Vymazal, kdy zejména v Praze se nám možná povede navýšit tu kapacitu o několik desítek lůžek. Je to potom posilování personálu do nemocnic, bohužel nikoli v toho kvalifikovaného, který by nám pomohl v těch intenzivních péčích, ale personálu, který z hlediska kvalifikace nám neumožní naplňovat standardy poskytování intenzivní péče. V tuto chvíli jednáme zejména s ambulantními specialisty, tak abychom využili jejich pomoc v péči o covidové lehčí pacienty, kteří jsou hospitalizováni v nemocnicích. Chceme se pokusit využít lůžka v nestátních nemocnicích, jakkoliv to sebou nese spoustu jaksi obtíží. Nadále funguje mezikrajová výpomoc a začínáme mluvit také o zahraniční pomoci, nicméně zde je nutné jasně říci, že tato pomoc z hlediska kapacity je relativně malá.
a zatím jediná oficiální nabídka od německé strany se týkala možnosti umístění 9 pacientů. Co budeme dělat dál, pokud se ten systém vyčerpá? Každý systém má své limity, týká se to všech zemí na světě. Je nutno jasně říci, že vyčerpání kapacity lůžek intenzivní péče nebo lůžek v nemocnicích není známkou selhání systému. Selhání systému by bylo, kdybychom nebyli schopni zajistit adekvátní péči našim pacientům tak, aby se stávalo to, že ti pacienti budou bez pomoci venku, mimo nemocnici a v nemocnicích prvně nebude místo aspoň na základní akutní péči. To je ode mě všechno a já předám teďka slovo dalším mým kolegům. Přesně tak, poprosím tady o slovo Tomáše Vymazala, krajského koordinátora intenzivní péče pro Prahu. Prosím. Dobré dopoledne, děkuji za slovo. Dámy a pánové, já bych vás na dvou diapozitivech seznámil se situací, která v tuto chvíli je v České republice, která je v Praze a která se týká obsazenosti lůžek nejen intenzivní péče a ARO, tak jak vidíte tady na tom prvním obrázku, ale i lůžek, na kterých je poskytovaná taková, řekněme, ta jednodušší péče, to znamená pro pacienty, kteří vyžadují pouze kyslík bez nějaké orgánové podpory. Už tady zaznělo, že ta čísla stoupají, k tomu bych chtěl jenom říci, že na podzim bylo v nemocnicích přes 8 tisíc nemocných, dneska je to 6,5, nicméně ten trend se zvyšuje. A když se podíváte na tu tabulku a sečetli byste si počty volných kapacit, které jsou, tak se vlastně stále pohybujeme nad 10% volné kapacity, kterou je možno ještě nějakým omezeným způsobem navýšit. Zaznělo tady, že v Praze můžeme kapacitu zvětšit zhruba o 50 lůžek pro tu nejvíce specializovanou péči, to znamená pro pacienty, kteří budou potřebovat umělou plicní ventilaci a nebo pobyt na jednotce intenzivní péče. A daří se to tak, jak si v důsledku maximální spolupráce a vstřícnosti zodpovědných kolegů lékařů v těch daných nemocnicích, ostatně tak, jak je to v celé republice. Pokud kapacita v jednom zdravotnickém zařízení nebo v jednom kraji se přiblíží svému limitu nebo dosáhne toho stropu a nelze se o pacienty v daném regionu starat, nastupuje služba Národního dispečinku lůžkové péče, který byl spuštěn 1. listopadu loňského roku a který doposud zařídil nebo pomohl skoordinovat překlady více než 400, myslím, že to číslo se blíží 450 pacientů, doslova napříč celou republikou. Ta čísla jsou platná pro tuto chvíli, na podzim by byla jiná, v prosinci by byla jiná, bez pochyby za měsíc, za dva budou zase jiná a svědčí to o tom, že prostě ta nálož nebo spíše z toho plynoucí zátěž pro ta zdravotnická zařízení a pro ty regiony se mění. A díky dispečinku lůžkové péče my jsme schopni využít volné kapacity, které jsou například v jiné nemocnici v regionu nebo v jiném regionu a smysluplně a účelně, jak si ty pacienty převážet. Tady jenom pro dokreslení, jak vypadá kapacita pro právě ty pacienty v tom lehčím stavu. Čili v tuto chvíli jsme schopni se o pacienty postarat, snažíme se maximálně navyšovat kapacity, které již tak jsou někde na svém vrcholu, tak jako to mluvil pan náměstek Černý, a v součinnosti s dalšími složkami toho Národního dispečinku lůžkové péče i nadále samozřejmě budeme usilovat o to, aby byly maximálně využity kapacity, které máme. Děkuji. A v informacích z Národního dispečinku lůžkové péče pokračujeme. Prosím o slovo pana Petra Koloucha. Dobrý den, děkuji za slovo. Abychom jasně ukázali, jaký je nastavený systém a na začátek mi dovolte poděkovat krajským koordinátorům. Na jejich bedrech skutečně leží ta obtížná situace, kterou velmi dobře zvládají a všem složkám IZS, které se na tom podílí. Nemluvím o armádě, a policie do IZT samozřejmě patří a na závěr své prezentace vám představím kolegy z Červeného kříže, kteří velmi ochotně přidali své zkušenosti do řešení takovéto události. To, co je nejdůležitější, aby fungovalo a aby nebylo nijak modifikováno, je,
aby primárně probíhala komunikace mezi nemocnicí, která je v kapacitní nouzi, a nemocnicí, která nabízí volnou lůžkovou kapacitu. Klíčová role je krajského koordinátora 1, koordinátora 2, kteří si vymění ty základní informace a dohodnou se na režimu. Pokud je to uvnitř jednoho kraje, tak to není potřeba řešit přes centrální dispečing. Pokud je to mezikrajská událost, tak do spolupráce nastupují krajská operační střediska minimálně dvou zdravotnických záchranných služeb. Komunikace přes centrální řídící tým dojde k medicínské i k organizační shodě a zrealizuje se transport. Nejsou nijak limitovány kapacity pro mezinemocniční transporty. Dominantní doporučení je využívat PPNP, neboli privátní poskytovatele přednemocniční neodkladné péče, kteří mají licencované smlouvy se zdravotní pojišťovnou. Krajská operační střediska zdravotnických záchranných služeb vědí přesně, co mají dělat a jak transporty bezpečně realizovat. A ve chvíli, kdy se jedná o speciální transporty nebo kdy se transporty rozšiřují na větší počet nemocných do vzdálených nemocnic, tak nastupuje role centrálního dispečinku a nasazení speciální techniky, ať už velkokapacitních vozidel. Vidíme se v den, kdy Jihomoravský kraj, zdravotnická záchranná služba Jihomoravského kraje, má nové ATEGO, stejně jako máme my v Praze, takže je tady další velkokapacitní vůz na tuto přepravu, což je velmi dobrá zpráva. A jak armáda České republiky, tak letecká služba policie České republiky nasadila a vyčlenila dva vrtulníky na tyto převozy. To, co se stalo, jak už bylo zmíněno mými předřečníky, velkými profesionály intenzivní péče a dlouholetou zkušeností, tak realizovali jsme 400 transportů. Tady vidíte detaily, že dominantní čísla, odkud jsme odvezli, je Karlovarský kraj a kraje, které nabídly součinnost v nejvyšších číslech sumárních, tak je hlavní město Praha a Ústecký kraj. A tato spolupráce je opravdu díky velké profesionalitě krajských koordinátorů a jednoduchému systémovému řízení. Pokud ani toto nebude stačit, tak naše složky jsou trénovány překlopit příjmová místa do hromadného postižení osob, to znamená do zvládání událostí, jako když dojde k vlakovému neštěstí. Navýší se kapacity na příjmu, tam se pacienti vyšetří a rozhodnou. Mnoho pacientů a z dat Všeobecné zdravotní pojišťovny ještě stále vyplývá, že přes 50% nemocných vezených zdravotnickou záchrannou službou odchází domů po komplexním vyšetření, po zaléčení a do ambulantního sektoru. Pokud situace bude pokračovat a pacienti budou muset zůstat na lůžkách, což je to téma, ke kterému se tu dnes setkáváme, tak doporučujeme zřídit pracoviště neodkladné péče typu B, a tam přichází pomoc zkušených profesionálů z mezinárodních akcí Českého červeného kříže, kterému bych tímto předal slovo. Děkuji. Dobré dopoledne, dámy a pánové, děkuji za slovo a děkuji také za přivítání v této sestavě. Dovolte mi na závěr, abych stručně řekl, proč Červený kříž se v této situaci angažuje. Český Červený kříž je zde více než 100 let a jeho historickým posláním je mimo jiné pomáhat při mimořádných událostech a epidemie je samozřejmě jednou z nich. Proto jsme začali v říjnu minulého roku intenzivně školit nejen své členy, ale i veřejnost právě na kurzech základů ošetřovatelství, abychom si vytvořili zálohu a kapacitu lidí, které můžeme v případě nouzovém posílat a posílit tím kapacity nemocnic. Tím se dostávám ke zkratce M72, která není zkratkou nového raketového motoru, ale znamená to jenom technické sdělení, že to jsou mobilní týmy, které jsou nasazovány v rozsahu 72 hodin, právě proto, aby posílili kapacitu zdravotnického zařízení.
Posílení té kapacity spočívá v tom, že se můžeme jako proškolení laici zaměřit na péči o pacienta a o lůžko. To znamená, aby byl pacient čistý, aby byla dodržena jeho hygiena, aby lůžko bylo čisté, aby okolí lůžka bylo čisté, aby byla podávána strava, aby byl dodržován pitný režim a aby pacient byl případně, pokud může, mobilizován a také, aby byl udržován vizuální kontakt s pacientem. To může být významnou pomocí právě pro týmy sester, které v nemocnici působí, a může jim to významně odlehčit jejich práci, aby se pak mohli zaměřovat na závažnější případy. Součástí těch týmů jsou členové Českého červeného kříže a také celá řada dobrovolníků, kteří od října prošli tímto kurzem, a tímto my velmi děkujeme všem, kteří se do něj zapojili a projevili svoji ochotu se angažovat v těchto 72-hodinových týmech. Aktivace těchto týmů je v rozsahu 48 hodin. Nasazení, jak už jsem říkal, je potom na 3 12-hodinové směny denní, na 3 12-hodinové směny noční. Mobilitu nám zajišťuje Hasičský záchranný sbor, kterému chci tímto poděkovat, protože nám umožňuje flexibilní přesun napříč Českou republikou. A aktivace těch týmů probíhá přes krajského koordinátora intenzivní péče. Teď aktuálně pilotně tento model zkoušíme a reálně ho provádíme v Karlovarské krajské nemocnici, kde už teď otáčíme třetí turnus takových týmů a máme tam už 6 týmů nasazených. Takže děkuji za pozornost a předávám dál. Na závěr ještě tady prezentace a příklad z konkrétního regionu a tady o slovo prosím pana Pavla Dostála, krajského koordinátora intenzivní péče pro Královéhradecký kraj. Dámy a pánové, dobrý den. Já bych vám rád ukázal, jak se vyvíjí situace v Královéhradeckém kraji. Toto je křivka, která od 1.10. mapuje počet hospitalizovaných pacientů v Královéhradeckém kraji. Je dobře vidět vrchol, který nastal počátkem listopadu. A bohužel potom akcelerace, která probíhala v průběhu měsíce prosince, kdy jsme počátkem ledna, v prvním lednovém týdnu, již překročili naše listopadové maximum. Jestli si všímáte těch zářezů, tak to nejsou skutečné poklesy počtu hospitalizovaných, ale pouze víkendy, kdy vytížení těch týmů bylo takové, že nedokázali vykazovat průběžně počty hospitalizovaných. A když se podíváte na ten lednový a únorový trend, je vidět jasný vzestup, který byl odlišný od jiných regionů v České republice. Tady ten první pík je situace, kdy jsme se dostali do úzkých poprvé a museli jsme požádat o masivní výpomoc s transportem ventilovaných pacientů mimo Královéhradecký kraj. Ten druhý pík odpovídá dni, kdy byl organizován transport 15 pacientům z Náchodské nemocnice. Ta šipka zde vyznačená ukazuje začátek uzávěry okresu Trutnov. Když se podíváme na tuto druhou křivku, respektive dvě křivky, tak ty ukazují počet pacientů v intenzivní péči, to je ta oranžová křivka, a ta černá křivka ukazuje počet nemocných v takzvané těžkém stavu. To jsou pacienti, které se nám během té podzimní vlny až řekněme do začátku ledna dařilo hospitalizovat na jednotkách intenzivní péče, ale poté již jsme nebyli schopni dál navyšovat kapacitu intenzivní péče a část těch pacientů, kromě těch překládaných do jiných regionů, jsme museli hospitalizovat na standardních lůžkových stanicích do vybavených další technikou, tak aby ti pacienti dostali adekvátní péči. Vidíte, že ten rozdíl, který jsme pozorovali zhruba před týdnem, byl 30 pacientů, kteří museli být takovýmto způsobem hospitalizováni. Jenom pro upřesnění, jaké zdroje jsme vyčlenili v našem kraji, 585 standardních lůžek. Královéhradecký kraj má zhruba 1700 lůžek, nicméně vzhledem k potřebě přesunout personál a koncentrovat je na covidové stanice, je to v tuto chvíli více než 50% skutečně provozovaných lůžek. 131 lůžek intenzivní péče, z toho 54 jsme vytvořili nově mimo původní jednotky intenzivní péče a na tu necovidovou péči nebo i na postcovidovou péči nám v tuto chvíli zbývá 100 lůžek. Ty provozní důsledky napříč všemi zdravotnickými zařízeními jsou velmi závažné. Zástava elektivní operativy, odkládání
akutní operativy u výkonu, které jsou odložitelné v horizontu dnů až týdnů. Museli jsme redistribuovat část onkochirurgické a kardiochirurgické operativy do jiných krajů. Museli jsme omezit zásadně ambulantní činnosti a pochopitelně díky tomu, že jsme vytvářeli další lůžka, docházelo k nařeďování kvalifikovaného personálu s dopadem na úroveň standardu ošetřovatelské péče. Fakultní nemocnice v Hradci Králové se podílí zhruba třetinou na zajištění všech lůžek covidových pro pacienty vyžadující hospitalizaci na standardních lůžcích a zhruba 50% kapacity intenzivní péče v kraji. Máme v průměru zhruba 30 ventilovaných pacientů ve fakultní nemocnici Hradec Králové s covidem. Jenom pro zajímavost, normální počet ventilovaných pacientů se všemi diagnózami je v Hradci Králové 34 pacientů. Smrtnost hospitalizovaných pacientů se pohybuje kolem 12,5%. Ty důsledky jsou stejné jako v jiných regionech. Pozastavení činnosti řady lůžkových stanic, omezení ambulantní činnosti, omezení počtu provozovaných sálů na 1/3 normálu, to znamená tisíce odložených operací a pochopitelně omezení řady dalších programů ambulantních. V Královéhradeckém kraji jsme si tedy sáhli na úplné dno našich kapacit. Část té intenzivní péče jsme museli vysunout mimo vlastní jednotky intenzivní péče a bez pomoci jiných regionů bychom nebyli schopni tu situaci zvládnout. Ta pomoc je na úrovni zhruba 10 pacientů vyžadujících umělou plicní ventilaci týdně, což znamená, že bychom museli, abychom ji byli schopni zvládnout sami, mít dalších 30 lůžek intenzivní péče s umělou plicní ventilací a to samozřejmě nejsme schopni vytvořit. Já děkuji za pozornost. Děkuji řečníkům, není prostor pro vaše dotazy a jenom poprosím, pokud budete mít více dotazů zároveň, abyste je pokládali postupně, ale ideálně dva dotazy na redaktora. Děkuji a prosím tedy Česká televize. Petr Kozlíček, Česká televize, dobrý den. Když se tady hovořilo o té možnosti 9 lůžek v Sasku, tak ten první dotaz je, kdy bude využita tahle možnost. A potom druhý dotaz, dlouhodobě se v našich nemocnicích Prosím postupně, děkuji. V tuto chvíli pan ministr má informaci, že ten systém zahraniční pomoci by se měl aktivovat, pokud se dostane záložní kapacita lůžek intenzivní péče něco k 10%. Tam ještě nejsme, nicméně pan ministr ode mě má žádost, aby formálně česká vláda o tu pomoc požádala, a jelikož to je nezbytná podmínka německé strany, aby začal ten faktický, ty faktické převozy těchto pacientů. Děkuji. A potom tady druhá otázka. Dlouhodobě se v českých nemocnicích nebo v prostředí českých nemocnic hovoří o tom selektování pacientů, tak jak je to třeba v případě hromadných nehod. Jak by tohle mělo v praxi vypadat, prosím? Musíte odlišit, co se za pojmem selekce skrývá. Já jsem pevně přesvědčen a doufám, že to, co jsme slyšeli v posledních týdnech, že někdo selektuje pacienty, že to znamená, že účelně indikuje intenzivní péči. Selekce v tom, řekněme, slova smyslu nutnosti rozhodování, kde máte na jedno lůžko 2 pacienty, já nemám žádné informace o tom, že by k této situaci docházelo. Čili primárně jde o to, aby se ta intenzivní péče indikovala těm nemocným, kde je reálný předpoklad, že poskytování této péče má smysl. Že to takto nějak někteří lékaři označují za selekci, s tím já bohužel nic neudělám. Ale nemám skutečně v tuto jaksi chvíli informaci ze žádné nemocnice, že by se selektovalo v tom, řekněme, pejorativním nebo negativním slova smyslu. Další dotaz, Český rozhlas. Ženeta Němcová, Český rozhlas, dobrý den. Já bych se zeptala, jestli uvažujete o té polní nemocnice v Brně. A pokud ne, pak kdyby tedy byl čas na to? Děkuju. V tuto chvíli o aktivaci polní nemocnice v Brně neuvažujeme. Tam je ten problém stejný jako v otázce aktivace polní nemocnice v Letňanech. Ten systém není schopen zajistit adekvátní počet kvalifikovaného personálu. To je hlavní problém. Tak prosím další dotaz Hospodářské noviny. Prosím, počkejte na mikrofon. Děkuji.
Jihalová, Hospodářské noviny. Já se chci ještě vrátit k těm 9 pacientům, které, jak jste říkal, je ochotné Německo přijmout. Odkud vlastně to číslo vzešlo, protože německá strana opakovaně do českých médií sdělila, že si žádný početní limit nestanovila. Já mohu ukázat průkaznou korespondenci od německé strany, že nabízejí 9 pacientů v tuto chvíli. Tak jak si tedy vysvětlujete, že německá strana potom na dotazy novinářů odpovídá jinak? Já na to nemám vysvětlení. Já pouze mohu doložit jaksi informace, které já mám k dispozici. Ještě se chci zeptat na to, a to je možná otázka na všechny. Zaznamenali jste nějaký pozitivní efekt v nemocnicích, pokud jde o očkování? Jinými slovy, jestli tu personální situaci už nějak zlepšuje to, že je méně nakažených zdravotníků? Ten efekt je zcela jednoznačný. Možná pan ředitel ÚZISu, který tady s námi je a je jaksi naší zálohou ohledně dat, by to mohlo povědět v číslech přesně, ale je zcela evidentní, že očkování významně snížilo nemocnost zdravotníků. Jestli by si mohli tak okomentovat ta aktuální čísla. Tak prosím, tady ředitel ÚZIS, pan Ladislav Dušek. Dobrý den, dámy a pánové, jenom velmi stručně. Počet nakažených zdravotnických pracovníků klesl z hodnot kolem 9 000 kumulativně po Vánocích na současných nějakých 2 700. Zejména klesá počet nakažených zdravotnických pracovníků a zejména lékařů fakultní lůžkové péči, kde také došlo k největšímu objemu toho proočkování. Tam se pohybujeme v tuhletu chvíli u lékařů přes 70% a je vidět, že nákaza lékařů, kteří pracují v fakultní lůžkové péči, de novo teď denně tvoří jenom jednotky případů. Takže ty poklesy jsou jednoznačné, tím nechci zlehčovat 2700, 2800 aktuálně nakažených pracovníků, samozřejmě není nula, ale jak bude pokračovat očkování dál, tak jsem naprosto přesvědčený, že ty nákazy vlastně v téhleté profesní kategorii téměř vymizí a je to nejkrásnější ukázka toho, co to očkování doufám udělá s celou populací, protože je to skupina profesionálů, odborníků, které máme velmi dobře registrované, jejich nákazy jsou dobře evidované a jejich očkování také dobře evidované. Takže tady není žádných pochyb o tom, že ta data jsou naprosto věrohodná. Děkuju. Prosím, další dotaz, Seznam zprávy. Dobrý den, Daniela Přádová, Seznam zprávy. Já bych chtěla poprosit. V podstatě zaznělo tady od vás, že byl nějaký požadavek na to, aby opravdu se začalo vlastně s tou německou stranou komunikovat. Je podobný požadavek i třeba vzhledem k ostatním, nebo směrem k ostatním státům, zde by pomohly tedy v té situaci? Já o žádných takovýchto žádostech nevím. To, že možná běží na jiné úrovni než na ministerské, to je zcela možné, ale ke mně se tato informace ještě oficiálně nedostala. A potom těch vašich predikcí, nebo tedy nejenom vašich, ale samozřejmě i ÚZIS, kdy dojít k vyčerpání té kapacity, k dosažení té 10% vlastně hranice, která tady zazněla? My jsme v současnosti ke dnešnímu dni na 15% kapacitě za celé Česko, jakkoliv mezi kraji ta variabilita, jak si existuje. V tuhle chvíli záleží podle dynamiky té nákazy, možná, jak si Ladislav Dušek to doplní, ale bavíme se o 2-3 týdnech. Pokud si stáhnete tu tabulku, kde jsou počty aktuálně volných lůžek, což je možná víc vypovídající než ta procenta, ona ta procenta jsou důležitá, protože ukazují, jakou flexibilitu v tom kraji vůbec odborníci na intenzivní péči mají, protože pokud mají málo těch rezervních lůžek, tak už musí plánovat i necovidovou péči. Jsme v únoru, to je měsíc, kdy je nejvíc potřeba intenzivní péče v českých nemocnicích. Je to nadstandardní měsíc, pokud jde o nemocnost. Proto ta procenta. A k té otázce velmi rychle. Stáhněte si tu tabulku a zjistíte, že těch hýpových lůžek jsou v krajích v podstatě nižší desítky, aktuálně dostupná pro covidové pacienty. V těch demograficky větších krajích je to třeba přes 100, ale nikde to nejsou větší počty. A když si představíte, že pokud by nad celou republikou, zejména ta rychlejší, nakažlivější mutace, nabrala nějaký rychlejší vývoj s dynamikou třeba 1,4x, tak ve 2 svých reprodukčních cyklech, jakýchsi life cyklech, řekněme 2x10 dnů, by tato lůžka dokázala obsadit až na jednotky. Doufejme, že to takto nenastane, tím, že se to v podstatě šíří ze západu a ze severu Čech postupně, tak tím vlastně máme jakousi šanci sdílet tu péči mezi regiony a ten funkční národní dispečink je dar z nebes a poděkování všem, kteří se o něj takto starají.
Prosím další dotaz, televize Seznam. Šimon Trantina, televize Seznam, dobrý den. Já bych se chtěl zeptat na to, že nemocnice čím dál častěji zmiňují to, že jsou hospitalizováni čím dál mladší covidoví pacienti. Tak nakolik je tohle celorepublikově silný trend? Ten fenomén pozorujeme, já bych možná požádal kolegu Dostála, aby to okomentoval a jeho vlastní zkušenost. Je to skutečně nový fenomén. Pozorujeme běžně čtyřicátníky, měli jsme 80. ročníky hospitalizované u nás. Hovořím o ventilovaných pacientech, to znamená s těmi nejtěžšími průběhy. A je nepochybné, že ta infekce probíhá v tuto chvíli jinak, než probíhala jak na jaře, tak v těch podzimních měsících. My průběžně upravujeme podle toho náš léčebný postup, nicméně virus se chová nepochybně jinak, zasahuje mladší populaci a i ta dynamika zhoršení je v některých případech výrazně rychlejší, než byla v těch podzimních týdnech. Ještě se ptám na ty převozy pacientů mezi kraji. Jak dlouhé můžou být, aniž by to bylo rizikové pro pacienta? Protože například se vezl jeden pacient z Chebu do Brna, z Karlových Varů se pak vozí do Prahy. Tak jestli to není nějaké nebezpečí pro ty převážené pacienty? Tak v zásadě každý transport je svým způsobem riziko, ale musíme si uvědomit, že transporty se nedějou pouze v této době, v těchto měsících, ale že transporty do nemocnic poskytující specializovanou péči se odehrávaly vždycky, ať už byly pozemní, letecké nebo jakékoliv jiné, v jakémkoliv počtu. Čili nebavíme se o nějakém fenoménu, který tady dříve nebyl, on tady byl. Akorát dneska je tomu věnována jaksi větší pozornost i s ohledem na počty těch nemocných. Je potřeba splnit dvě základní podmínky, respektive tři. Péče na daném místě není možné poskytnout. Druhá podmínka je, že ten pacient musí být transportu schopný, to znamená musí být ve stavu i s vidinou další hospitalizace, že ten překlad na jiné pracoviště mu pomůže. To je úplně ta zásadní premisa. No a to třetí je samozřejmě zvolit vhodný typ dopravy. A tak, jak o tom mluvil pan doktor Kolouch, tak těch prostředků k tomu máme celou řadu. Takže doposud z těch 450 zrealizovaných transportů se ani v jednom případě nestalo, že by někdo zemřel. A to si myslím, že je naprosto výpovědní. Děkuji. Tak prosím další dotaz, ještě dotaz Česká televize, prosím. Lepšících se číslech zdravotníků, kteří jsou naočkovaní a tím pádem vlastně jsou ve větším bezpečí. Znamená to, že v tuhle chvíli nehrozí, že by museli do nemocnic nastoupit medici anebo ambulantní specialisté? A pokud ano, tak kdy, prosím? Otázka možného využití pomoci tzv. Ambulantních specialistů je v jednání, jelikož v tuto chvíli při očekávané dynamice nárůstu počtu pacientů by nepochybně významně posílili kapacitu těch nemocnic ve smyslu účinné pomoci, zejména na těch covidových odděleních tzv. Lehčího typu, nikoliv na jednotkách intenzivní péče. Otázka těch mediků, stanovisko děkanů je jednoznačné, oni v tuto chvíli nechtějí nařizovat povinnost těm medikům, nicméně velká část mediků již v tuto chvíli jak si v těch nemocnicích funguje na bázi dobrovolného režimu a v tuto chvíli od nás není tlak, abychom začali vynucovat tu povinnost od těch mediků. Navíc jak si jejich využití je relativně velmi omezené, čili ten systém jak si a ta jeho výkonnost nebo kapacita není dominantně závislá na tom, zdali ti medici nastoupí nebo nikoliv. Ještě bych měl prosím tady druhou otázku, týká očkování. Očkování bude tím klíčovým faktorem, jak se z té situace, kterou byste tady prezentovali, dostat. Podle našich výpočtů momentálně by v Česku mělo být zhruba asi 200 000 vakcín, které nejsou připravené k použití, skladované. Chci se zeptat, jestli je to číslo odpovědno. Očkovací agenda není tématem dnešní tiskové konference. To, co mohu potvrdit, je to, že v tuto chvíli v Česku existuje několik desítek tisíc nevyočkovaných látek AstraZeneca. Prosím, pokud je další dotaz, nevidím ho.
Dobře, tak poslední dotaz ještě Česká televize. Omlouvám se, jestli to také není agendou dnešní tiskové konference. Chci se zeptat ale přece jenom na rozvolňování. Rozvolňování v domově důchodců, protože tam v některých krajích už došlo k velkému proočkování, třeba v Zlínském kraji. A stále tam je udržován ten přísný režim. Tak jestli se vůbec třeba uvažuje o tom, že by se tam mohlo nějakým způsobem ta pravidla změnit. Děkuji. Toto téma není agendou dnešní tiskové konference. Děkuji. Děkuji vám za dotazy, děkuji řečníkům a přeji vám hezký zbytek dne. Naschledanou.